dáš páku nahoru, ono to vystřelí, jo? Tak, pojď ke mně, prosím. Tak, připrav si takhle. Ještě nemačka. Tak, mě k tomu takhle hlavičku a koukej se po šípu a můžeš páku nahoru. Super. Koukáme se, míříme do prasátka a můžeme. Tak zamíříme, koukáme se po šípu a můžeš. Super. Dobrý, jo. Tak já ti dám malou pušičku.